Fotili plakát k filmu Němá tajemství, což není jen tak něco, je to jako velká věc, nebo aspoň pro mě, protože spolupráce vůbec na takovémhle filmu je pro mě fantastický a ještě když na tom spolupracuji s tebou, tak se samozřejmě těším na výsledek. No, jako v tuhle chvíli já beru při dnešním focení Bena jako dominantního člověka nebo dominantní osobu, protože vlastně on má teďka jako nějaký vhled do té věci a já spíš pak přijdu na řadu později. My jsme měli zkusku kvůli tomu, aby jsme si vůbec našli nějaký vizuální styl, na kterém jsme se shodli vlastně velmi rychle, ale to samozřejmě je i tím, že ten film je natolik specifický, jak vizuálně, tematicky všim, že to naprosto jasně směřovalo k nějaký ideje, která se nám, doufám, tady dneska podařila splnit. Teď máte chvilku pauzu. A teď ten pes. Ten profil. Profil s Palonem. S Janou, já jsem pracoval už mnohokrát, takže to vím, že spolupráce s ní je extrémně snadná a zbytek herců jsem znal jenom z plátna, ne osobně. A byl jsem teda jako nesmírně překvapený jako tou profesionalitou, kdy se baví normálně a v sekundě jsou v roli, ale v té roli, kterou právě jsme dneska fotili, té roli toho daného filmu, takže se mi spolupracovalo krásně. Já jenom k tomu dodám, mě právě překvapila Milena Štajnová slova. Tak jak já ji mám zafixovanou, tak je to prostě taková příjemná, milá paní. A v tom filmu je teda její výkon úplně neuvěřitelný, ale opravdu ta proměna, tak jak člověk měl zaškatulkovaného toho herce, tak je výrazná. Extrémně tvárná. No jasně, to, jo, jasně. Jak je to v tobě být musí? Myslím, že máme zatím jako data nebo zdrojové fotky, myslím, že úžasný, v krásné tonalitě. Teď jenom bude na mě velký úkol, abych to nějak hezky poskládal a nepokazil to Benovi. Tam jde o to, že strašně záleží, co je to za typ filmu. Každý styl filmu si vyžaduje jako svůj plakát. Aspoň pro mě, co je důležitý, aby ten plakát měl vlastně nějakou náladu, aby měl emoci. Není nutný, aby přesně popisoval, o čem film je, ale aby to zachytilo tu dramatičnost a tu emoci z toho filmu.